Přátelé, dneska v neděli 16. ledna 2022 jsem zveřejnil pozvánku na uvozovky moravské turné neboli povídání s Igorem po moravských městech na začátku února a pak jsem chtěl pracovat dál. Ale místo toho jsme se šli se Šárkou projít. A byli jsme fascinováni tou zvláštní ponurou krásou a krásnou ponurostí lednové nedělní odpolední Prahy. Tady je pár fotek, podívejte se. A vydržte, protože pak to ještě pokračuje. Děkuju. Přátelé, chtěl bych vás pozdravit a poslal vám takovejhle pozdrav ze večerní Prahy. A my jsme dneska byli se Šárkou na procházce a dali jsme si svařák a pivo a zároveň a dívali se, jak se ta Praha proměnila, protože tady nejsou lidi, jsou tady turisti, jak je to celý velmi zvláštní. A já jsem si vzpomněl na doby, kdy jsem ještě jako za totáče s kamarádama chodil na pivo a chodil jsem tou prázdnou noční Prahou, táhli jsme a hledali jsme ještě otevřený podnik, a kde si můžeme dát pití nebo zažít nějaké dobrodružství. A je to fakt pozoruhodný, že v lednu 2022 vlastně si vzpomínám na doby před 40 lety, před 35 lety. Nebyl jsem spokojený, tak jsem to dal ještě jednou. Tuhla mi totiž huba, mrazem a svařákem. Přátelé, moc vás zdravím. Je to jenom takový krátký pozdrav z Prahy. My jsme začali procházkou přes den. Fotili jsme Karlův most, mělo to takovou zvláštní atmosféru spojené krásy a ponurosti. Pak jsme se tady pod Karlovým mostem ještě jako posečkali do setmění. Dali jsme si pivo a svařák a já se tady procházím a chtěl bych se s váma podělit o takovou zvláštní jako vzpomínku na dobu, kdy jsme ještě jako dospívající kluci chodili Prahou a vlastně jsme hledali dobrodružství a kde ještě mají otevříno na alkohol. To bylo jako za totáče, za socialismu. A já vlastně musím říct, že tahle ta vylidněná Praha bez turistů, bez dobrodružství, bez podniků, mi takovým zvláštním způsobem tu dobu toho socialismu připomíná. A chtěl bych říct,
že ono to je krásný, ale zároveň, že vlastně, a to je to, kvůli čemu jsem to zapnul, krása bez svobody není krása. Tak abychom v těchto zvláštních dnech byli obezřetní a abychom tu svobodu společně hlídali. Abychom sdíleli podstatná videa, podstatné informace, abychom si společně vážili lidí, kteří si pálí hubu a v téhle době říkají, co si myslí. Takže pozdrav z krásné Prahy, zvláště smutný, postsocialisticky vyprázdněný. A já teď pustím pár fotek, tak jak šel dnešní den na procházce. Tak se mějte krásně a dobrou náladu a těším se na různý naše setkání na Moravě, na Goša akcích, na Goša setkáních. Tak děkuju. Přátelé, buďme ve střehu. Možná nám teď zabírají svobody, práva a radost jednu po druhé. Možná ve jménu neexistujícího viru. Krása i nesvobodná může se jevit krásná. Ale krása bez svobody nemá ušlechtilost ani perspektivu. A tak záleží na každém jednom z nás, jestli v téhle době ohneme hřbet, strčíme hlavu do písku, anebo jestli pohlídáme svobodu a krásu našich životů. Přátelé, hlídejme společně tento svět, svět svobody, radosti, krásy a také dědictví našich předků, kteří krváceli a bojovali za naši svobodu. Neodevzdejme teď naši svobodu za pohodlnost, za lenost a za otupělost. Netřeba rozvádět. Děkuju ti, krásná Matko Praho, krásná země česká, moravská a slezská, bratři a sestry slovenští a všichni přátelé, lidé na planetě Zemi. Děkuju, Igor.